Zůstalo mi postižení z mládí, že rád kreslím a maluju, což dělám ve volném čase a při schůzích. Jmenuji se Pavel Janoušek a pracuji v Ústavu pro českou literaturu. Kdysi dávno jsem chtěl být umělcem a výtvarníkem a díky tomu jsem posléze zabloudil na filozofickou fakultu, kde jsem chtěl studovat dějiny umění. Dějiny umění ten rok neotvírali, šel jsem na studium výtvarné výchovy a ta byla s češtinou. A při té příležitosti jsem začal studovat češtinu a zaujalo mě to natolik, že jsem po skončení školy nastoupil do Akademie věd. Já se pohybuji na pomezí literatury a divadla, zabývám se hodně dramatem, dělal jsem poetiku české meziválečné literatury. Obvykle dotaz je, jestli čteme vše a jestli můžeme přečíst vše, nemůžeme přečíst vše. V nich jsou tisíce, statisíce, miliony. Je zjištěno, že velmi pravidelný čtenář za svůj život přečte okolo 3 až 3,5 tisíce knih. Nejde o to přečíst vše, ale vést s literaturou nějaký dialog. Člověka asi musí bavit číst, musí ho asi bavit vést ten dialog tou dobou autora, který to napsal, kontexty, v kterých to napsal, protože kontext vám může velmi hluboce ovlivnit vnímání díla. Jako okamžik, kdy ta kniha vznikla, strašně může souviset s tím, proč a jak ji lidi vnímají a jak se vnímá dodnes. A tam je nejzajímavější opravdu ten dialog, který vedete s jinými lidmi, kteří žili v jiné době, uvažovali nějak jinak, ale a zapsali to. A vy teď se pokoušíte vyrovnat s tím, proč, jak, nač, odkud, kam jdeme.